Takhle vypadá čekání na bouřku. Už od rána se vyvinula krásná, rozsáhlá, pravděpodobně supercelární bouřka nad Německem a postupovala a postupuje stále pořád ještě, ale už teď nad naším územím postupovala tedy k nám. Popoledni překročila naše hranice, nedávno byla nad Plzní, ona jde velmi rychle, no a teď už je tady, jsem kousek od Berouna, tak už se tady blíží. Schválně ukážeme pohled. Vidíte, že nelžu. Černá se nebe, ale ona se ta bouřka trošku zmírnila, aspoň v této části, tom úseku, který nás tady teď zasáhne. A to pěkné, takové ten supercelární charakter, tak ten zůstává víc na jihu. Tam možná budou zajímavé úkazy na obloze. Tady to možná tak zajímavé nebude, no ale to nemůžu vědět, jo. Tak tady čekám, timelapsuju, dělám tady snímkování a čekám, co z toho bude. Tahle ta bouřka přejde, ona bude, asi se utlumí, ale pak znova ožije v průběhu noci nad Moravou, nad Českomoravskou vrchovinou, možná kolem v oblasti Brna, že tam zasáhne, nebo tam může být docela divočina. A potom odejde dál nad Slovensko a zřejmě zanikne. Potom v noci a k ránu na většině tady našeho území už bude klid a zítřejší ráno, tedy čtvrteční ráno, tak by mělo být i slunečné, nějaká bude polojasno, spíš vysokou nebo střední oblačností a vlastně nic nebude odpovídat nějakému špatnému počasí. Ale potom v průběhu dne, v průběhu čtvrtka, těch bouřek zase přibyde, spíš asi odpoledne nebo podle některých modelů dokonce až úplně večer. Čili zítra ten čtvrtek bude docela pěkný den, až potom odpoledne nebo k večeru, tak začne být narušovaný bouřkami a to bouřkové a srážkové počasí přetrvá celou noc na pátek a po většinu pátku a to se také ochladí, zatímco teď je 31 stupňů Celsia, možná na Moravě bude i víc, 35 by mohlo být někde, ale na těch 30 je teďka na většině území a ta teplota se příliš nesníží ani v noci, tak potom v pátek se ochladí na nějakých 15 stupňů Celsia, bude docela velký teplotní kontrast. No a potom o víkendu už zase bude méně oblačnosti a ty teploty by měly být mezi 24 a 20 stupni. Taková předletní teplota.